Takže zdar lidi, já vás vítám u mého dalšího videa, dneska to bude další video na stránku csgokejsi.com, takže nebudu to dál obkecávat a jdem si otevírat kejsky. A sponzor tohoto videa je stránka csgokejsi.com, kde můžete otevírat bedný CS2 skinu, jsou to hodně beden od oficiálních až po uživatelských, kde si můžete klidně vytvořit vlastní bednu a mít to určitý procenta z otevření. Jsou tu hlavně dvě bedny zdarma, které můžete každé 24 hodin otevřít. Dobit si můžete pomocí karty, krypto, giftka nebo klidně i pomocí skinu. Při prvním kladu dostanete 10% depozit bonus. Následně můžete i své skiny upgradeovat a samozřejmě si je poslat. Pokud byste chtěli nějaký určitý skin a nechcete už otvírat bedny a máte na to balanc, je tu výběr obchod, kde si ten skin najdete, zakoupit a rovno vám pošle na váš trade offer. Budu rád, když se registrujete přes můj odkaz, který je v popisu videa a dostanete zdarma 0,77 $ a můžete otvírat free case skin. Nebo pokud jste už registrovaní a nepoužili jste žádný kód, stačí napsat do pozvánkového kódu GORDON.CZ a jak říkám, dostanete těch 0,77 $. Je to gamble stránka, takže prosím 18+, a vkládejte tam pouze peníze, o které můžete přijít. Budu rád za vaši podporu a za každou registraci a i za každý depozit, který tam vložíte. Nebudu to dál zdržovat a jdeme na video. Tak jo, tak si otevřeme pár kejsek, když tak strašně moc vám děkuju za podporu předešlého videa, kde vlastně jo, jako čekal jsem to, jo, čekal jsem to, že to bude mít hodně zhlédnutí, protože vím, že gamble baví hodně lidí, takže, ale nečekal jsem, že to bude až tak, že na to, že půl roku jsem měl mrtvý kanál, tak prostě, že budu mít tolik sledovanost a tak dále, takže za to vám moc děkuju. Děkuju, že použijete můj promokód, takže kdybyste si chtěli zatočit, tak dole v popisu videa máte můj odkaz, když se registrujete, jasně a tak dále, nebudu to obkecávat. Dneska tady máme docela velký balanc, máme tady 25 000 euro, jo, to je docela masakr, takže dneska buď to zdvojnásobíme, anebo všechno prohrajeme, jo, samozřejmě. Takže tak, a jdeme si otevřít pár kejsek, takže otevřeme si klasiku. Hele, začal bych asi knife case, protože že jo, musíme začít něčím pořádným, tak prostě dáme si pětkrát knife case a se tam padne něco dobrýho a samozřejmě budeme otevírat i vaše kejsky, které jste mi psali do komentu, jo, takže podívám se na pár kejsek a i od vás a otevřeme si něco určitě. Takže co nám tady, no sami hovna, no jasný. Jasný, jasný. Reálně jsme do toho dali 800 a padlo mám něco za 500, OK. No tak si to necháme do upgradeu určitě, takže to si necháme do upgradeu. Hele, otevřel bych určitě něco zase tady a potom si určitě vrhneme na ty vaše kejsky, co jste mi psali. Tak se otevřeme tady ty 777, otevřeme si jich 5. No, padlo nám úplně hovno, OK, děkujeme. Za 41, jo? No, to jsme hodně prodělali, dobře, dobře, děkujeme. Jsem moc šťastný člověk. Tady toho moc... Tady si dáme Hypera, dáme si pár Hyper, snad vám pojde Hyper Beast. Nebo ten Bayonet Lord bych chtěl, ten Bayonetek by byl krásný, no. Padlo mám tady ty největší hovna, co mohli padnout, že jo. 95, dali jsme to 100, OK, dáme to ještě jednou. To nebyl takový disprofit, takže to dáme klidně ještě jednou, to jako není problém. Jo, MK1, i než se mi ty nový 87, dobře, necháme to tak, radši nebudem to otevírat znovu. A dáme si Asimovi, protože chci MK Asimov bych chtěl. Nebo tady ten MD Bayonet Slaughter, proč by ne, ten mi taky se hodil. Podle mám tady to největší hovno, tak to rovnou prodám. Ale nebylo to zase takový disprofit, jenom kolem 20 euro. No což jako hodně, ale není to tak hrozný. Tak dáme si nějaký uživatelský. Hele, já docela mám oblíbenou tuhletu kejsku, takže pokud byste si chtěli otevřít nějakou kejsku, tak tuhletu asi doporučuju. Nevím proč, ale mě se docela líbí. Tak otevřeme si 5x za 300. Prostě máte tady 53% šanci na nůž, jo. A my jsme reálně otevřeli z všech těch 5 kejsek nůž, reálně. Ty vole, 800, kolik jsme do toho dali? 300 a padlo za 800. Dobrý, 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 dobrý. Tak to, hele, otevřeme to ještě jednou, ale radši bych to otevřel už jenom třikrát, protože já se teď bojím, že mi padnou duálky, což jako je větší šance, že mi fakt padnou ty duálky. Ty, karambit ne, dobrý, dobrý, sice jenom jedny duálky, ale tady ty dvě, hele, otevřeme to ještě to otevřeme, hele, padá to, proč ne, pokud to padá, tak jak se říká, musíme využít všechno. Hele, tyjo, dobrý, jako... Jako reálně jsme do toho dali za ty 3 kejsky 250, podle mám not. Dáme to ještě jednou, OK, dáme to ještě jednou. Pokud to dává, tak proč ne? Pokud to dává, tak proč? No, tak to jsme neměli dělat. A
To bolí, to hodně bolí, nevadí. Ale dáme to ještě jednou a vím, že bych to neměl dělat, protože teď mi padnou duálky. Ne, nepadnou, dobrý. To mohl by padnout ten Huntsman Lore, nebo no, ten God Knife, no. OK, 400, dali jsme to, dobrý výdělek tam je, OK, to je hlavní, že tam je výdělek, ale. Hlavně, že tam je výdělek, takže tak. A takže jdeme si, tam je ještě tady nějaký oblíbený, dáme vyhledat, dáme tady od 50 něco, napíšeme tady od 50, bude tady něco od 50 do 200, nějakou kejsku, nějakou dobrou. 70% knife, jo? OK, to bychom mohli zkusit, ale jak to může být 70% knife, když jenom 64% je na tady tu debilní minci, kde dostanete 0,00009 euro. OK, zkusíme to. OK, jestli vám padne talon, doppler, proč ne? Ale je to nůž, sice to je hovno, ale ráz mi do toho dali, kolik vůbec stala ta bedna? 53, tak to otevřeme ještě jednou. Pokud to padá, tak budeme otevírat. Hele, teď to vidím na tu minci. Vole. Tady ty kejsky, tyjo, buď vám padne něco nebo nic, no, to je takový právě. Tady ty kejsky si mi moc jako extra nelíbí. Hele, to by nemusela být mince, co? Yes. Je to navadža. Odporná navadža, ale je to nůž. To je hlavní. Tak dáme si to ještě jednou. Pokud nám teď padne mince, tak končí. Ale nepadne mince, hele. Zase? OK, tak ještě jednou. Pokud to dává, tak to otevřeme. Pokud to dává, tak proč to nevyužít, jak se říká, že jo? Pokud to dá. Hele, to. No, ale ten flip knife, prosím. Ne. Dobrý, jako sice je to dobrý, je to furt výdělek, ale flip knife by byl hezčí, no. Pojď. Teď to bude ta debilní mince. OK, dám tomu ještě. Hele, víte co, to kašlu, otevřeme to pětkrát prostě, buď a nebo. Buď padne pětkrát mince, hele. Tak děkujeme. Tak to děkuju. Hele, dali jsme to 206. OK, ještě jednou. Dali jsme to 250, padlo, mám něco. Nebyl to proděl. Aha, tak tohle proděl je, děkujeme. OK, dobře. Dobře, budeme dělat, že jsme tady to vůbec neviděli. A takže jde, takže tak. A teď si vlastně otevřeme bedničky, které jste psali do komentáře, takže pokud byste si chtěli taky, abych otevřel příští video bedničku, můžete tady vytvořit bedničku, tady dáte název, tady dáte vzhled, tady dáte procenta z otevření, kolik dostanete, jo, a tady prostě si naklikáte nějaký skiny. Pokud jste viděli předešlý video, tak se vám to ukazoval jak na to, takže tak, a můžu příští video vlastně otevřít nějakou kejsku, když mi napíšete do komentáře, jak se bude jmenovat, jo. Takže první tady máme Mushroom Forest, OK. Takže tu otevřeme pětkrát, uvidíme, co mi s tím spadne, jestli vůbec bude profit nebo ne. Na to jsem zvědavý. Jsou jenom 55, takže to je jako docela v pohodě. Ale 105, jo? Co mi napadlo dobrý? Jo, aha, ta XM-ka stojí tolik. To vypadá úplně hnusně. No to bych v životě nechtěl, ale OK. Tady ty hovna prodáme. Tady to si necháme. OK, 65, dobrý, jako je to výdělek, takže děkujeme moc, otevřeme to ještě jednou klidně. No, tohle už nebude moc asi výdělek, co? No, to nebude, no, tak dáme to ještě jednou, dáme to ještě párkrát, dáme tomu šanci, chtěl bych ty rukavičky otevřít, proč by ne, tady tyhle ty, sice nejsou moc drahý, ty stojí tak 80, 70 určitě, že jo, nevím, kolik stojí, no, 70, no říkám, 70. Tyhle ty jsem dokonce i vlastnil, jo, což jako nejsou úplně drahé rukavice, ale no, Black Laminate by mohl být dobrý, 35, No, dáme ještě poslední krát a když tak jdeme pryč. Otevřeme si další, co tady píšete. OK, no, zase dobrý, jo, zase ta XM-ka padla, tak to si necháme, ta upgrade určitě se hodí. OK, tady tu kejsku mám otevřít. OK, 100% Big Knife. Jako to nevím, jestli bude Big Knife 100%, když to vlastně reálně stojí 5 euro, ale OK, dáme tomu šanci, uvidíme, třeba vyděláme, třeba proděláme. Uvidíme, hele. Ty ho mohl by padnout, hele. Tady zkusíme to ještě párkrát.
Zkusíme to ještě párkrát. Tohle padlo i 5-7ky. Ty bože. 5-50. No, to dokonce. Tak když padnou ty 5-7ky, tak to vám dokonce vrátí balans, což je docela dobrý. Ale museli by padnout všechny 5, aby se vám to vrátilo. Takže teď je to proděl. Ale ne tak hrozný, no ale to na to šance 0,01, to jako nevím, jestli nám tady vůbec padne. Jako je tam ta šance je, ale bude to trvat strašně dlouho. Zase jako úplně dlouho, tak zase nechci čekat, takže zkusíme to ještě párkrát proklikat takhle rychlostí, ale tomu nevěřím, prostě to nepadne. To je malá šance úplně. Jako jo, je tam možnost, ale to byste tady museli být do večera, aby vám to padlo, no. Ale zase není to takový disprofit, no, většinou to skoro všechno vrátí, jo, takže. Ne, ještě to zkusím dvakrát rychle, ale to asi nepadne. Bohužel. To nevypadá moc dobře, no. Tak jo, další dáme tady tu caseku, kterou jste tam psali, takže tak. Dáme jí tady asi pětkrát rovnou, protože tady 50% šance na vážu, tak jsem zvědavý, jestli nám to padne. Jestli nám padnou ty mince, tak budou hodit na strany, ale to by neměly by padnout všechny, hele. Padly 3, 186, jo, kolik jsem to dal, 271, ok, zkusíme to ještě takhle třikrát. Je to docela dražší kejska, takže bohužel, aspoň dvě nám padnou, yes, aspoň dvě, ok, aspoň dvě. No to je docela, no to se nám skoro vrátilo, tak dáme to ještě takhle dvakrát, zkusíme rychle, ani jednou. Zkusme to ještě takhle jednou. A jedna, no. Dobrý. No, to by jako TKSK jako nic moc docela, no. Takže si otevřeme tady rukavičky, co jsou nějaký. A do 0,50%, no to už jako lepší, no. No, uvidíme. Ale otevřeme 5 za 114, proč ne? Otevřeme 5 za 114. Aspoň jeden už je, aspoň tam je jeden. Je tam jeden, ne. No. 153, hele, dali jsme to 114, ok, jdeme dál, pokud to sype, tak proč ne? No, teď to, hele, tady tyhle ty rukavičky jsem měl. A jsou nejvíc levný, no. 92, ok. Tady tyhle hovna prodáme, tady to si necháme. Kdybychom to ještě jedno, takhle to rychle proklik, no, to jsme neměli, tak ještě naposled. No, dobrý. Budeme dělat, že jsme tady to v životě neotevřeli. Tak, otevřeme ještě tuhle kejsku, kterou jste tam psali, a to je poslední. Takže otevřeme tohle určitě. To levnější kejska, takže nevím, je to levnější docela. 15, jo, co tady stojí hodně, aha, ta P200, jo, ona je tak drahá. To prodáme všechno, to jsou většinou takový, no 23 jsme ale do toho dali. Padne nám za 15, jako není moc jako pro výdělek. Necháme to takhle ještě jednou, možná dvakrát ještě. Tyho revolver, ten mám hodně rád, to je nejlepší revolver. Ok, dáme to ještě naposled a jdeme na jinou kejsku. Jdeme určitě na tu kejsku, kde minulé. V minulým videu nám padl, že jo, ten motýlek, že jo, Marble Fight, tak jdem určitě na to. Takže musíme si napsat od 50 do 200, aby jsme si to zpátky našli. A to, jo, je to tohle, tady nám padlo v minulém videu, jestli jste viděli Butterfly Marble Fight, tady ten Factory New za 2.8, tyjo, to byl masakr, jak nám to spadlo. Tak otevřeme si to 4x rovnou, proč ne, prosím, padni. Něco aspoň. Tyjo, no. To nevím, no. Jako otevřel bych to párkrát, jo. Sice tady asi prodělám hodně, ale třeba se poštěstí a třeba padne zase nějaký fade nebo něco. To je ale malá šance všechno. 55, no. Na tyhle ty kejské budu spíš prodělávat, než vydělávat. Hele, do 19 bych to zkusil otevírat, buď tam padne profit nebo proděl. No, tohle to vypadá na proděl, ale jsou tam 4 kalachy, no ale to i tak nepomáhá. Okej. To, no, nic, okej.
Kolik tady máme ještě balanc, no? O tu 200, co nám padlo? Já jsem to, aha, tohle to nám padlo, tady ten gold led. OK. Budu to asi takhle rychle klikat, protože, oh, zase nám padly dva. Do 19 bych to zkusil, jako, je tam ta šance, že nám padne nožík, takže já to tak rychle vyklikám. Aby jsme nemuseli tady zbytečně mít hodinu, úplně. 55, OK, nic moc. Padl nám na Vaja, Fate, OK. A otevřeme to ještě jednou. A padlo nám úplně hovno, OK. Tak ještě to můžeme otevřít. 96, to už nám nevychází, tak ještě jednou. Padlo nám takhle a ještě jednou. No a padl nám Kalach, takže ještě jednou. Tak a už nic. Dobrý. No tak co ještě otevřeme, že jo? Já bych tady si nechal tak aspoň 17 000, bych tady nechal v balancu. Udělal bych to tak, že bych tady nechal aspoň 17 000 a šel bych potom na ty upgrady. Tak bych ještě otevřel nějakou pořádnou kejsku, ale dáme si nějaký uživatelské bedny. A dáme si něco třeba od 200 do třeba, nebo ne, dáme od 500, jestli něco je tady. Od 500, OK. Dal bych něco pořádného, když už mám otevírat. Hele, 30%, jo, no, já bych to mohl zkusit, ale 30% šance na otevření to, já to otevřu dvakrát, ale já vím, že dělám teď chybu v životě, ale já to musím zkusit. Pojď, padl aspoň jeden, když padne jeden, bude výdělek. Yes, jeden tam je, je to výdělek, sice ne moc, ale je to výdělek. Protože my jsme za to dali 900, no, je tam 400. Hele, tak zkusíme teď štěstí otevřit jenom jeden. A buď padne, anebo proděláme všechno. No, tak to zkusíme ještě naposled. OK, naposled. Prosím. Yes, je tam. Dobrý. Vydělali jsme docela hodně teď. OK. Tak máme tady Butterfly, OK. OK, nebudem to už dál zkoušet. Dáme třeba od 300. Nebudem úplně tady zase třeba do 1000 jenom. Nechci tady otevírat úplně drahý kejsky. Profit knife, jo? OK, dáme dvakrát profit knife. Jestli tady nepadne profit, tak budu nasraný, jo? Jo, no, Butterfly je, yeah. ty vole, what, ty, tak to ještě lepší, ještě Marble Fate lidi, hej, reálně my jsme za to dali 500 a padlo nám něco za 3-2, no tak to je masak, no tak to si dáme ještě jednou, OK, tak zase máme nějaký výdělek jako vado, ty vole, no a teď nám padne Famas, jasný Famas, vždycky když vyděláte na ty case, tak potom vám padne úplně hovno, to si dáme rovnou krát 10. Neříkej mi, že tohle to padne. No, to by se zedíval, kdyby to spadlo. To by se hodně díval. Kolik tady máme v inventáři, hele, 9000. To znamená, že my máme už přes 20, to my jsme ještě vydělali, hele. My jsme ještě vydělali, ty vole, no. Tady máme tyhle ty battlefield, no. Tady ty hovna asi prodám tady tohle, tady to prodám. Co ještě prodám? Prodáme tady ty věcičky, co tady máme, úplně hovno, no, tady tyhle ty. To prodám tady tyhle, no. Všechno prodám, co je na 20 si nechám, zbytek prodám a jdem na ty upgrady asi, hele. Nebo ještě se tady na něco podíváme, nevím, ještě bych otevřel. Hele, otevřeme ještě tady tyhle ty kejsky třeba, do 15 bych otevřel kejsky ještě a potom jdem na ta upgrade, to by myslím, že je fair. Hele, Butterfly Slaughter, ne. Ten Butterfly Slaughter bych chtěl, ten je pěkný. Otevřeme takhle rychle, OK, padne mám úplně šitky. Ještě můžeme jedno otevřít. 15 si necháme. Tak, a máme tady Shadow Daggerský Blue Steel, OK. Jo, to je docela výdělek, OK, takže jdem na ty upgrady, proč tady mám tady tyhle ty hovna, jo? Protože ty hovna tady nemám ani ukázaný. Jo, já takhle musím nad pokračovat, jo, takhle. Takhle to je teda, no tak tohle to prodáme, OK. Tak a jdeme tady upgrade dělat, hele, první se zbavíme tady těch levnějších, to dáme asi rovnou krát 5, hele, 67 na 330, pojď. Já ti věřím. Nice, OK, to je tam, 330 easy free 330,
Tady tohleto levný taky, to bych dal asi krát, no, tu na... Ten nožík bych nechtěl, jako ten nožík ne. Takhle dáme krát, jo, to by možná mohlo. No, ne, škoda, nevadí, nevadí, ale byli jsme kousek, byli to blízko, bylo to hodně blízko. OK, zkusíme takhle. To nevíde, to nevíde, to už vidím, jak se to točí rychle. Škoda. Zase nemůžem to takhle úplně prodělávat tady, no. A zkusil bych takhle, hele. Ty vole, možná. Ty vole, nice. Nice, nice, tady ty upgradey jsou asi nejlepší ze všech, co jsem kdy viděl, jako fakt. Pokud se ti dělat upgradey, tak na téhle ty stránce jdou o dost líp ty upgradey, než na jiných stránkách, prostě, co jsem točil. WTF, zase? Nice. Kámo, na to reálně 20%, mi to padlo už asi třikrát. Ty vole, no tak ty rukavičky ne, že jo? Pojď. Toto by bylo divný, kdyby to padlo znovu, OK. Ale teď bych asi brzdil a dal bych to krát dva, protože teď asi nebude padat něco krát to. To nepadne, bohužel, to poznám. Ono to už, jak se to z začátku začne točit moc rychle, tak už to nepadá, jo. Takhle se pozná pravý gambler, že už to člověk pozná, kdy to padne, kdy ne. Toto nepadne, bohužel. No tak padne, je tak tak, ale padlo to, OK. Takže nejsem gambler, OK. Tohle. To je tam, easy, easy, OK. My si to ještě zdvojnásobíme tohle všechno. Hele, takhle bych to udělal, toto dám pryč. Jdem na tohle tu samolepku, OK, ne, to tam není, bohužel, To tam není, bohužel, OK. Kdybych zkusil krát pět jen tak ze srandy. Znovu. Ajajaj, škoda, to mohlo být krásný, by to vyšlo, OK, to by mohlo být, teď zkusím jen tak ze strany krát 10. To asi ne, co, Zkusíme to ještě jednou krát 10, to by mohlo ale být krát 10, to teď nevíde zase, OK. Ale mohlo by to jednoho dne vyjít krát 10, to by mohlo. Teď ne. A jen tak, ty vole, takový kousek, už mě to vytáčí dole. Dáme to ještě jednou. To asi tady projebu všechno, jak tak vidím. Zkusím to ještě naposled s tím nožíkem a když tak už seru na krát 10. To asi nemá cenu. Krát 10 nemá cenu, to je proděl. Tak dáme krát 2, normálně klasicky. Tak ani krát 2 nemá cenu, jak tak vidím, OK. OK, tak ani krát 2 asi. Ne, to musí krát 2, musí. To by mohlo vyjít teď vít, konečně něco vyšlo, protože teď dlouho nic nevycházelo, OK. Dáme to krátně takhle, dáme znovu. Ty vole, no, to nevyšlo, bohužel. Bohužel, tohle to je špatný. Dáme takhle krát 10 teď, protože ono to někdy musíte zmáct. No, to jsme udělali bohužel chybu. To ale mohlo být něco už konečně. Krát 10 by mohlo něco, no, to vypadá. Ale to krát 10, já tomu věřím, že to padne, protože teď jsme hodně prodělali, takže bych věřil tomu, že to padne teď možná. Ne, kdyby to bylo krát 5, tak by to vyšlo, ale bohužel. Ale já tomu věřím, já tomu dám šanci párkrát. No, tohle to vypadá slibně, hele. Aj, takový kousek, ale ne, prostě já tomu věřím, ono to padne, věřte tomu nebo ne, tak to padne. Tak to nepadne. Ty ostatní tady neprodělám všechno úplně zase, ale. Ale dáme to takhle, uděláme takový trošku risk. Já vím, že teď dělám chybu, ale zkusíme. Asi to padni. Ne, takový kousek. Tak to nakonec dobrý, no. Pojď. No, tak tohle to taky nic, bohužel. Hele, to asi už nic, no. Ale musí to krát pět, to já tomu věřím, to krát pět. Hele, teď by to mělo být. Tak zase nic, hele. Ty už tady nemáme nic, všechno jsme prohráli. Zkusíme takhle. No, to by mohlo. OK. To by mohlo, no.
Jako je to docela dobrý, ale bude to slabý. Ach jo. No teď sice budeme vyhrávat, ale nevím, no. Je takový. Tady ten Battlefly nás tady zachránil docela. Zkusil bych ty tady ty rukavičky dám klidně krát 10, protože ty vůbec nechci ani. Ještě tam máme pár skinů jenom. Reálně tady máme pár skinů, takže... Tyjo, zkusil bych ale něco pořádného, nějaký pořádný upgrade. Tentokrát 10 už aj nejde víc, jo? Počkej, to je takhle na 4000, jo? Tyjo, no tomu moc nevěřím, ale že by to vyšlo. Takhle na... Ale tak zkusil bych něco takovýho. 1600, to je takový docela úplně na hovno, úplně malý. Třeba takhle 2-4, no. Myslíte, že to padne? Já tomu moc nevěřím, no. Jez, je to tam. Je to tam, OK. Ty vole, teď mám docela strach, ale. Teď mám docela strach, neříkám nic, jako. Docela mám strach. Takhle. By tam mělo být, jez, je to tam. Tady mám ještě jedno styleto, tak to rovnou takhle uděláme taky. To by tam mělo být, že jo? Že to tam je. Yes, tyjo, ty by teď dal 3, ty bych dal teď 10%, jak to vyjde. Tyjo, tady máme tady ty nožíky, no, tak já nevím, kolik to má dohromady hodnotu, hele. 13 000, jo. 29, no. Hele, tak já vám tady to prodám. Ale tak tohleto prodám. Tady ty dva ještě asi dáme. Ale začal jsem 25 a mám tady to ještě ty dva nožíky free, tak jako já je zkusím. Zkusím takhle štěstí. By tam mělo být. Yes, je to tam. Takže máme 24. A tady tohle taky bych zkusil. Zkusil bych to, nevím proč, ale asi bych to zkusil, ale to asi nevyjde, hele, to asi nevyjde. No ne, ono to tam je, nice. A protože skladně, kdybych chtěl tohle to upgrade, to že nejde, protože tady nic asi dražšího nemají, OK? No tak jo, tak asi to prodáme. Máme tady 30 tisíc, hele, takže dneska zase odcházíme s profitem, hele, 30 tisíc, začali jsme s 25, takže tady na oslavu si otevřeme ještě takhle kejsky, necháme tady 30, otevřeme si takhle 4, uděláme takhle, jasný. Uděláme si poslední upgradeík a pro dnešek by to asi bylo možná všechno, no. Ale dáme to krát 10, zkusíme všechny nožíky krát 10. Protože já věřím tomu, že ten krát 10 vyjde, jo, takže dáme to všechno krát 10. Takže zkusíme. OK, takže to nic, OK, děkujeme. To asi nevyjde nic krát 10, bohužel. A tohle, kdyby vyšlo krát 10, tak máme 31. No? Prosím. No tak nic. Tak ještě můžeme tady tuhle poslední. Padnou nám duálky, OK. No tak jo, tak tohle to bylo pro dnešek všechno, takže pokud se vám líbilo, bylo jak za like a tak dále, odběr, znáte to všechno. Určitě, pokud budete mít zájem, tak určitě použijte můj promokod, který je dole v popisu, nebo odkaz se registrujete přes můj odkaz, který dále taky dole v popisu, že budu rád a budu rád, když vytvoříte bedničku, napíšete do komentářů váš název, vaši bedničky a příští video ji otevřu. Takže vy se zatím mějte, užijte si krásný zbytek dne a zatím čau.